Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme pekelnou hru s kamarády, kde budeme muset spolupracovat. Tak to bude super. Rady mi řekl, že to mám nastavit, jakože máme closed chain. No jasný. Takže teď chodíme v trouhelníku. Jo. To je skvělý. No a nebo můžeme být jako u sebe, že jo? Jdem dopředu. No Olda, čekal jsem na Oldu, dobrý. Ježíš Maria, já vás jsem. Díkej. Ečkem můžete plouvat. Co je? Do you want to escape the flames of hell? Ano, chceme odejít z pekla, pojďme. Jdeme z pekla, takže princip hry je vlastně only up, dostat se nahoru. Problém je, že my tady jakoby checkpointy máme vypnutý, nebudeme používat checkpointy jako v Honzovi videu, protože lidi si stěžovali, že to je moc easy, což já souhlasím, ale Honza nechtěl prostě ztrácet čas, znáte ho, prostě to je jako, není to na mě. Teprve jsme 10 metrů, nejsou tady žádný checkpointy, jo, žádný. A kolik jdeme jako nahoru? Já si myslím, že to je pár kiláků, nějakých 10 možná maximálně, 20 možná. Tak to je hrát, vole, tam jsme za chvíli. No hele, nic jsme neudělali a už jsme 67 metrů, vole. No jasný. No. Pojďme. Easy. Pojďte počkej, za mnou. Počkej. Počkejte! A! Tak jste normální. Kámo, Oldo, seš pozadu moc. Tak čekáme? Ne, tak jdeme, no jdeme. Tak asi musíme jdeme, hop. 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 No, hop. Tady počkej, vole. Hop. Tak, nahoru, easy, vole. Easy, hop. Naprosto. Hop. Hop. A hop. Hop. No. Hop. Hop. A teďka jdeme pomalinku, jo? Pomalinku. Lehonku. Nemusíme někam spěchat. Ojo, můžete se přitáhnout vždycky, nebo my vás přitáhneme, je to úplně v pořádku. My můžeme klipovat přes sebe, že jo? No, tak to je dobrý. Jasně, můžeme. No kámo, tak kdyby tady nebyl clipping, jakoby, tak už jsme spadli tak tisíckrát podle mě. Tak. Nice, jsme tady. Jdeme tady zase pomalinku, tohle je to lehčí ještě. Rady to vede. Jdem doleva. A! Jdem doprava. To je v klidu, kámo, jsme dva, když tak tě zatáhnem. Jo, a tady začíná problém, jo, takže musíme skákat všichni stejně. Jo? Tak tři, dva, jedna, hop. Nesmíte šáhnout na ten laser, hoši. A kdo na něj šáhnul? Nevím, jeden z nás, to je jedno. Kámo, někdo do něj prostě skočil, já nevím. Je, bez problémů. Nedávej si ty zkratky, protože my tě taháme jako zpátky, že jo, my jsme v tom trojuhelníku dementním. Kámo, tak teďka, tak, jestli teď... na to někdo skočíte, tak vás zabiju. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1. Ha, jak teď? Počkej, 3, 2, 1, ne? 3, 2, a teď. 3, 2, 1, teď. No, dobrá práce. Neřekne 3, 2, 1, řekne teď, vole. Jdeme tady tak. Po stranách. A tady se musíte držet, jo? Space, držíme já. Se a jdeme. Čím se držím? Spacem. Ale mě to dej bez držení. Jo, můžeš jako, záleží jak to máš nastavený, já to mám taky tak nastavený. Tak. Kde jdeme nahoru? Bada bum, bada bim. Teďka se pust. Pust se už. Dobrý vole, já jsem chtěl být. Teďka bacha, tohle jsou trampolíny, jo? Tohle jsou trampolíny, takže musíme všichni být u toho a skočit, jo? 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1. Woo! A yes. Na trampolínu. Yes. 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 Ty vole, yes. Jo? A jdeme rovnou nahoru, ne? Jo. Ne, nemusíš nahoru, ne, jako nemusíš nahoru, ale dobře. Přitáhni se. Proč dobrý. Tady není checkpoint? No protože jsme to vypli. No a tady začíná pravý peklo, jo? Tady. Dobře. Sam musíte jít. Tak. No, tak zatím to bylo dobrý ještě. Jo. Tady musíme jít pospolu. Všichni pojďte se klipnout. Jinak jsme v prdeli. Bejte jako v sobě. Tak. Jdeme doprava, jo? Dobrý. Jdeme rovně. Kámo, zatím to nevypadá zas tak složitě. Proč mi nejde vylíst nahoru? Musíš jakoby ze strany, Tomáši. Jo, dobrý. Tak. To je movement, kámo. To je movement. Takovej trošičku retardovaný. Takhle chodíme rád, kámo, takhle chodíme na oběd v Pardubicích. Počkej, stůjte. Tak, jsme tady. Bacha. Nebo vlastně... Dobrý. Kdo spadnul? Ne, kámo.
No. My jsme se, Olda byl dole a my jsme byli dva nahoře a mohli jsme ho vytáhnout. Jo, a... Matláci, vole. Jaký matláci, když to má asi 10 cm, tak ty vole. Kámo, ale protože jste se hnuli, vole. Jo, ty jsi, kámo, když do sebe můžem klipovat, my jsme se hnuli, ty jsi spadnul a my jsme matláci, vole. Tak jo, zase jsme na trampolíně, no. Tak teď, ale počkej. Pojďme, nevejpujte, nekoukejte do mobilu, vole, hrajte no, hru do hajzla. A ještě vole na mobilu. Má ultimate combo. 3, 2, 1, teď. A na ten. Dobrý. Jsme tam. Je to dobrý, je to dobrý. Jo. Můžeme projít tady normálně. Jo, aha. Tak projdeme, okej, okay, dobře. Tak. No, předtím se nám podařilo jít jako přímo na to, že to je jednodušší o něco. Ale, hele, pane, tak doleva. Mochomurky. Zase jsme v sobě, jo? Počkáme na sebe a jsme v sobě. Tři, dva, jedna, jdem. Tak já jsem levej. Kámo, tak ty seš úplně levej, vole. Já za to nemůžu. Doleva? Doprava, doprava. Jak za to nemůžeš? Kdo za to může? Ta hra, čas je to prostě aha. Jako... jako takový, no. It is what it is. Čekej. Tomáši, ty jsi nás schodil. Kámo, já jsem poskočil na místě a vy jste stáli na místě. Jak jsem vás mohl schodit? Protože já? Nás seš vzadu a ta. Ale tady jsou křídla. Taháš nás dolů. A rovnou na ten. Bé. Rovnou. No a úplně rovnou. Jsme to přeskočili. A jdem nahoru, pojďte. Let's go. Easy. Nice. As life, takzvaně. Hele, tady to už mám natrénovaný prostě. To, natrénovaný to padání, myslíš? Hele. Jo. Jdem. Doprava. Teď kdo spadne, tak je největší loupák na světě bych chtěl. Doprava. O, počkej. Mě... Musíš, mě se, musíš couvnout, jo. No, dobrý. Tam je občas to chytání je prostě retardovaný, no. O, to seš pozadu, čekej na ně. Jo, dobrý. Tady jdeme doprava, jo? Rovně. Doprava. Proč doprava? Ty jsi řekl rovně a pak doprava. Rovně doprava, tak... říkám. Aha. A jak, je, jak se jezdí rovně doprava? Rovně a taky pak doprava. Tak, jde. Pojďme. Pojďme to aspoň jednou dojít, jo? Prosím. Tak. No čekejte blízko. Tam. Čekejte tam. Dobrý. Pojďme. Počkej. Pozor. Ty vole, on se nechytne. Dobrý, ježíš. Čekej. Maria. No on se občas nechytne prostě. Jo, dobrý, jsem tam. Pojďme. Pomalu, kuci. Jdem? Musíte pomačkávat jenom. Jo, přesně, jenom ťukej. Tak. Okej, okay, počkej. Dobrý. Pojďme, teď už nesmíme spadnout. Vyskoč! Tady je trampolína, počkáme. Čekej. Tak. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Let's go. Moment, jdeme sem, nikdo neskákejte. Tak, pojďte na kraj, až bude přilítat, jo, zleva, 3, 2, 1, teď. A běž. Jo. Jsme tam. Dobrá práce, hoši. Hele, jak to je vysoko, mě se zdá, že co to bude. Hele, dáme aspoň první částek, to už je kousček. Jo, tady nikdo nebude rašovat, poslouchejte, co vám říkám, prostě. Jo. Čum. Poslouchejte, co vám říkám, žádný rášo pak spadne jako první, vole. Tak. Musíme se bugnout do sebe teďka, jo? Na tom žebříku tady. Jo, bugujeme se do sebe. No. Tak, jasně před tohle to. Počkáme, až to spadne. Jo. A jdeme. Tak. Počkáme. Tady, bugněte se do sebe. Počkej, Olda je moc nízko, čekaj. Ještě počkáme jednou. Okej. Okay. Tak jdeme. Tohle je dobrý, to je dobrý. Stíháme. V pořádku, krása. Tak tady a co není, tady? Tady není nic těžkýho. Tady dobrý, takže jdeme je nahoru, jo? Pohoda. Jo. Všechno v klidu. Okay. Zatím v klidu. Zatím tak tady je houpačka, jo? Čekej na nás. Tak. Počkejte. Pojďte na kraj. 3, 2, 1. Teď. No. Já jsem pryč. Rychle. Vytáhněte mě. Vytáhneme. Yes. Dobrý, tak zase na kraj. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď.
3, 2, 1, teď. Zkus se pomalej spočítat třeba, vole, čekej. Počkej, Rady, vole, ty řekneš teď a už říkáš 3, vole. 3, 2, 1, teď. Dobrý. Kámo, to je nejhorší počítač na světě, vole, tenhle ten týpek. Počkejte. Koukněte se na to, jo, musíme skákat, až to půjde. No jasně, jasně, vidím to. Budem skákat jenom nahoru? Musíš trošičku dopředu ještě. Tak, soupněte se na to. A jdeme. A jdeme. Jo, no. Jo. No. Hoši. Jdeme nahoru. Počkejte. Bacha, Ode, dole. Teď nás jako táhneš nahoru, jo? Nebo? Jo. Okay. Musíš se vyšvihnout. A space. No, já bych rád, já jsem byl zaseklej, dobrý. Tak tady jsou barele, jo? 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď, tady. Tak. Kámo, on skáče ještě předtím, než řekne teď, viděl jsi to? On řekne jedna a než řekne teď, tak už je ve skoku. Co kecáš, vole? To je jenom časová odezva. Jo, to je časová odezva Discordu určitě. Tak, vidíte to, jo? Hele, a proč nejdem tudy? Tady nic není, tam nic není. Aha. Počkej. No často užijete si to, jo? A skočíme, jo? Ne, počkáme. Půjdeme až to bude tam, jo? Až to bude na tý další. No. A jdem. Skok. Skok! Yes. Dobrý. Tak. Už jsme skoro u konce, jo? Takže, 3, 2, 1, teď. Kam jdem? Dopředu! Já kam jdem! O, do kamasy k tý trampolíně! Tahej, dobrý. Tahejte mě. Aha, vole. Kam bysme asi tak šli? Tak třeba tamhle byl taky nějaká věc. Ale tady je trampolína. 3, 2, 1, teď dopředu, jo? Všichni dopředu. Počkej, čekej na Odu. Čekejte na mě, Vytáhni ho. To je Rady. No teď jo, ne, vy se oba dobrý. Čekejte. Tady levo je krabice, jo? Jo. Na ní míříme. A pak nikdo nic nedělejte, jenom stojíte na té krabici. 3, 2, 1, teď. Ano. Tak. Já nás vytáhnu, jedem. A můžeš se houpat? Můžeš se houpat, můžeš dělat co chceš, můžeš plovat, dělat si co chceš. A teď nás tady schodí do další stage, jo? Jo, teďka jsme v další stage, budum bum, bada bum, bada bim, jsme je, dál. Je, to, já chci řídit. Já budu řídit, jo, nebude ti to řídit. Ne, já chtěl řídit. Sorry, kámo, ne, že bych tě nevěřil. Skokánek! Proč jsi nevzal skokánek? Proč jsi nevzal co? Ten skokánek. Jo, já vezmu. Kámo, já budu řídit. Kámo, kam jdeš? Vážně jsi řekl, já budu řídit. Ne, tak a naboural si během vteřiny. Teď budu řídit reálně já. Kámo, nepadáme za superu. No, to víš, že jo. Tak to končíme hru, kámo, ty jsi úplně retardovaný. Já jako reálně... Kámo, jediný, co jsi musel udělat, bylo řídit rovně. A ty jsi v první zatáčce spadnul dolů, vole. Lejzač. To si děláš brdel. Debil! Jseš fakt hloupá, kámo. Tak jo, Radu. Dejte like if you like a my se uvidíme u dalšího videa. Čus musoutomus.